Takže čau lidi, tady tým FREEMOVE! A vítáme vás u novýho videa, je strašně nádherný počasí, tak jsme se rozhodli s klukama postavit dneska naši trampolínu. Čtyři trampolíny? Prostě tady dneska postavíme 4 trampolíny, tak jdem na to, intro a... To má lepší. No každopádně ještě než začneme stavět trampolíny, tak vám řekneme o jedné informaci, co jsme tady s Honzou vyprodukovali. Chtěli bychom vás pozvat na náš film, který se bude promítat v Praze 22. 4. v dubnu. Už je to za pár dní, 9 dní, teďkon, co teďka, co točíme ve čtvrtek, takže v pátek to bude už jenom 8 dní. Takže se podívejte, v popisku máte odkaz na lístky, tam si to kupte, stojí to jenom 99 korun. Kdo by za to nepřišel? I moje babička tam jde za tuhle cenu. Ne, babička to má samozřejmě zadarmo, že jo, protože je to z rodiny. Každopádně přijďte tam, je tam pouze 300 vstupenek, úplně naplníme společně sál, věřím, že to společně dokážeme, protože Freemu Family je ta nejsilnější rodina na český. Miki tamhle, co dělá, přebaluje Matese? Co tam děláš, Miki? Co? Musíš to říct víc nahlas. Tak vy. Dělej, zasmi. Takže tak, tam jsou lístky a ještě jedna věc. Ptali jste se nás hodně, jestli bude workshop na Slovensku. Takže jsme se rozhodli pro vás udělat jeden unikátní, jedinečný Freemove workshop. Jeden. Tuhle v tomhle školním roce. Se konat v Trenčíně. A bude to hodně brzo. A nepamatuju si datum. Bude to po Ostravě workshopu 27. května. Znamená, že když je to nedělá, tak se nic nedělá, takže se jde na náš workshop. Workshop najdete pod popiskem, pod videem na našich stránkách freemoveteam.cz. Jinak tam jsou už všechny workshopy do konce školního roku, takže tak, pokud chcete nás ještě potkat do konce léta, tak určitě na těch workshopech. Takže tak, mějte se zatím hezky, to nevím, co jste řekl, prostě podívejte se na tohle video, jdeme stavět trampolínu! Bum. To nebyl, my se tě bojíme. Já jsem se tím mám praštěl do hlavy, já jsem to zastavil úplně těs. Dobrý, ale už klid. Nejlepší herecký výkon, Matez. Ne, DiCaprio Mates. Ale jako tu smrt hraje celkem dobře. Co? No. Jak chceš ty pružiny dát takhle, když pak takhle tady jsou, nedává to smysl. Musím to vyndat. Základní rám hotový, jdeme tam dát pružiny, možná to vše připravuje a skákací plachtu. Skákací plachtu, kdo v životě řekl skákací plachtu? Já. Návod pro toho, kdo poprvé staví trampolínu, Libovi je vzít prostě ty dvě pružiny, když natáhnete s tou rukou, chytit tam jednu za to oko, druhý oko si chytit tou druhou pružinou, teď je daleko snažší to natáhnout, že to tam dáte. Tak jo, první trampolínu tady máme už postavenou. Kluci, přineste ty další krabice. Jdeme postavit další 3 trampolíny. Miki, kde je zbytek trampolíny? Počkej mi, ale nemáme 3 trampolíny. A máme aspoň 2? My nemáme jen tyhle. My máme jen jednu trampolínu. Ale počkat, lidi, pokud tam nasázíte 50 000 lajků, teďka to běž lajknout, tak nakoupíme další trampolíny, dáme všechny na sebe a budeme skákat si, to bude třeba 10 000. Já vím, že teď jsme udělali menší clickbait a to tak prostě chodí, ale slibujem vám, že pokud tam dáte těch 50 000 lajků, tak pro vás to Freemove tady udělá. Prostě postavíme 4 trampolíny na sebe. Tohle video samozřejmě nekončí mě, jenom, že ty trampolíny si postavili, fouká a strašně vítr. Fouká vítr. A jdeme na to. Když chce na sebe někdo upoutat pozornost, je, tak simuluje
fotbalista by volil, no. Jej, vstávaj. Pojď, ale to je znovu mařas. Ah, on mě škrábe, chytá, mě kouše. Study them religiously, so I don't repeat history. And people won't admit to me they don't want a victory bad enough to get a C. They'd rather just go leave it be. And all this journey I've been on since 30, working hard. No, tenhle mař se mi líbí, kámo, to je frajer. Proč taky neskáčte celou dobu? Protože je to líný prase. Jinak Miky bohužel dneska nemůže pořádně skákat a to je z důvodu, co jste viděli v minulém videu, kdy se rozhodl pro vás skočit do toho rybníka. Tak jsem asi nějak nastyl, mám nějakou angínu, takže radši to teď vynechám, ale příště naházím bombe nějaký za vás. Nas. Pro vás. Za vás, pro vás. Pro vás. Takže tak, Miky. Užijte si video. Damn. A teďka na tvrdou. Trampolína už nás tolik teď nebaví, už se tady zatáhlo sluníčko, takže jdeme na zadní část zahrady, kde máme zakopaný pneumatiky. Takže jdeme naskákat něco na pneumatiky. Takže zakopaný zlato. Jo, jo, ještě jsem chtěl říct, kluci, Honzo, Mařás, duchnu a jdeme. Pojď! Babci, tady se na ně. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams. Oh. Starostr? Oh shit. Nekvalitní. Bude zašít. Jo. Tak jo lidi, tohle by bylo asi k dnešnímu videu asi úplně všechno. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste si užili skoky. Snažili jsme se naskákat nějaký bomby a užít si ten den naplno, jak je u nás zvykem. Jinak opakujem rychle, my máme premiéru. Premiéra bude 22. dubna, bude to v neděli, bude to od 10 hodin. Lístky všechno, dole. Všechno najdete pod popiskem. Hned první odkaz premiéra našeho filmu. Doufám, že tam přijdete, těšíme se na vás. Kromě toho, že bude premiéra, tak si tam s váma i popovídáme, uděláme autogramiáru a pak si třeba půjdeme někam zaskákat. Takže tak, další věc, workshop na Slovensku. Jak 27.5. bude workshop v Trenčíně, takže určitě doražte. Přihlašovat se můžete na www.freemusic.cz. Máte to tam všechno. Tak, a poslední informace, jak je to s těma 4 trampolínama? A? To je. Dobrý den, prostě když dáte těch 50 tisíc do tak je koupíme 4. Takže tak, to by bylo všechno. Loučím s váma tým Freemusic. Nejsilnější tým na českým internetu.